Čau, tak dneska máme programování nového PLCčka číslo 2. Tentokrát jsem se zabýval tím, abych data z PLCčka viděl přes webový prohlížeč. Kdo jste neviděli programování číslo 1 nebo unboxing, tak já takhle někam dolů nebo tady nahoru nebo někam dám odkazy. Posledně jsem se dostal k tomu, že jsem to PLCčko rozchodil, dostal jsem do něj data z toho mýho systému a povedlo se mi je zobrazit na tom displeji, který je na tom PLCčku vestavěný. No, ale to není všechno, když už mám nový systém, tak jsem taky chtěl zkusit, jakým způsobem se používá webový rozhraní. To znamená, abych si mohl prohlídnout, jaká je aktuální situace na displeji mobilu, v počítači prohlížečem, bez klienta, a nebo třeba na chytrý televizi. Na to, aby fungovalo to webové rozhraní, tak ho nejdřív člověk musí nakrmit nějakýma datama, protože jinak je prázdný. Takže jsem si založil obrazovku, kterou jsem k tomu chtěl přiřadit. Tu obrazovka se nějak pojmenuje a je potřeba ji v tom PLCčku nastavit, aby mělo tu obrazovku přiřazenou k webovému rozhraní. Poměrně jednoduchá věc. Když už jsem měl tu prázdnou obrazovku, tak mě nenapadlo nic lepšího než toho LCD displeje, prostě sebrat všechny data a hodit je do té obrazovky. No tak to nedopadlo vůbec dobře, protože bohužel grafické objekty určené pro ten vestavěný LCD displej a grafické objekty určené pro webové rozhraní jsou něco úplně jiného. To znamená, mě nezbylo, než to celé vyrobit znova, tak jsem začal od začátku. Pokusil jsem se ty data na tu obrazovku dostat a to fungovalo. Tahle část nebyla jako moc těžká, takže jsem tam postupně přidával výkon, kilowatthodiny, další věci. Pak jsem si říkal, že bez grafiky je to docela hnusný, tak jsem si pěkně v malování nakreslil super grafiku. Jo. Já nevím proč, ale na ten displej jsem tam měl předpřipravený ikony a já nerozumím tomu, proč ty ikony nemůžu použít i v tom webovém rozhraní, když už v tom počítači jsou nahraný, jo. Ale asi je k tomu nějaký důvod, já nevím, třeba se to někdy změní. Takže jsem si ty obrázky nakreslil znova, přidej se do resourceů, potom si je tam ten systém sám nahraje do toho PLCčka. Není to nějak jako úplně komplikovaný, ale zajímavost je teda, že zatímco ten LCD display, který je v tom vestavěný, tak umožňuje zobrazovat jenom určitý druhy proměnejch ty proměny se k těm grafickým prvkům nebo k těm zobrazovacím prvkům se ty proměny přiřazují a vidí jenom některý, tak na tom webovém rozhraní to vidí skoro všechny. Takže já jsem mohl postupovat z hlediska zdrojů dat mnohem jednodušším způsobem. Já jsem v konfiguraci toho hardwareového kanálu prostě přidal proměny, které chci vidět z toho mýho systému. Potom jsem udělal rebuild, objevily se mi ve vizualizaci a v té vizualizaci jsem si je prostě jenom nacvakal. Takže jsem si v tom hardwareovém kanálu dodefinoval, abych na tom webovém rozhraní v mobilu viděl aktuální hodnoty, to znamená, jaký výkon mám z fotovoltaiky, jaký teploty mám v boileru, jestli mě běží střídač, jakou mám vnitřní teplotu na tom PLCčku, abych to viděl, funguje jako teploměr. A ještě něco, jo, napětí na baterkách. Takže tyhle ty proměny jsem si tam nechal zobrazit a protože jsem tu obrazovku samozřejmě deklaroval na stojato, tak mě pod tím zbyla celkem spousta místa, takže jsem si tam ještě nechal zobrazit část tabulky, kterou jsem mezi tím dodělal do toho systému z důvodu testování toho VMP regulátoru a tak dále, jo, ale o tom zase bude video prostě příště. Tak jsem si tam dal ještě výsledky výroby elektřiny přes VMP regulátor, vytěžování invertorů a zároveň případný odběry ze sítě. Vznikla z toho taková docela, myslím, pěkná obrazovka, která vypadá úplně jinak, než vypadá na tom LCD panelu. Protože prostě ty grafické objekty z toho LCD panelu nemůžu použít na webu, takže jsem si musel nakreslit svoje. Je to barevný, protože tam nejsou ty omezení, že mám jenom jednu barvu textu a další věci. Tam si můžu prostě obarvovat, co chci, tak jsem si to obarvil, aby to bylo hezký. Ještě jsou tam další funkce, o kterých nevím vůbec nic. Pravděpodobně tam bude definování nějakých práv k ovládání PLCčka, kde si co si, hele, neskoušel jsem to, já to mám čistě jenom jako zobrazovač, ale ten zobrazovač funguje.
Teďka samozřejmě funguje mi to jenom v domácí síti. Jo? Já to PLCčko momentálně mám vidět jenom v domácí síti. Není to tak, že byste se na to dívali z internetu, běží vám to všecko doma. A pokud na to nastavíte router, pokud to webový rozhraní pustíte ven atd., jo? Je to trocha síťařiny, tak by to samozřejmě šlo vidět i zvenku, ale to není vůbec jako můj cíl. Jo? Můj cíl bylo vyzkoušet, jak se programuje to webový rozhraní. Ještě jsou tam nějaký grafy, to vůbec nevím, jak se ty grafy používají, na to se někdy budu muset někoho zeptat. No, ne, že by k tomu nebyl návod, já ani nevím, já jsem ho ani nehledal, prostě jsem to tam nasekal a nazdar. Tu instruktáž s tím natáčením obrazovky počítače jsem dneska vynechal, protože to vypadalo příšerně. Tak prostě tady máte jenom screenshoty, co a jak se dělalo. No ale každopádně tohle je jedna z věcí, které jsem chtěl na tom PLCčku vyzkoušet. No a o čem bude příští video, to já ještě nevím. Jestli k tomu máte nějaké připomínky, něco byste chtěli vědět, něco byste chtěli vidět, pište mi to dolů do komentářů, já se podle toho zařídím. Tak čus!